Twilight, kam to vlastně vůbec jdeme? Jdeme do místní hospody rozbít držku jednomu chuligánovi, který mě nasral, takže to nezabere moc času, takže já se... Pokat? Cože, ty jsi pro mě ukradla ty lístky Twilight? Ty jsi ale fakt hodná! Fakt díky! Ne. No ty vole. Čau, Spikeu, ale to je moje. Rarity, Twilight mi právě daroval tyhle si kousky toaletního papíru, který právě použila. Cože, kousky toaletního papíru, koukám Pinky, to by asi moc inteligence teda zatím nepřibylo, co? Vždyť je to přece kalendář, to ani nepoznáš kalendář, nebo co? Toto moje IQ je asi tak vysoký jako Spikeu vocos, takže je nulový. Ale na tom přeci nezáleží, já jsem krásný. Jsem trochu unavená, takže se asi prospím. Vstávej! Děláš si srandu mi tady takhle usnout, když něco vykládám, poslouchej přece, ne? A nebo ne, stejně mi samý nesmysly. Ale za to můžeš ty, Twilight. Co to je? Já si nevěřím, že jdu v papíry. Jestli si vážně myslíte, že vám ty výherní losy ze sportky opravdu dám, tak jste vážně debilové. Debilové? Hej, jako, nechci se hádat, ale koukněte se, kdo má ty losy teďka. Takže máte jenom dvě možnosti, buď mě nechá, tak počkej. Ty zlodějíčku, myslíš, že jsou tvoje? No, myslím, že ano. Co to? Hele, ty prase, to on dělá vždycky, když se mu chce na záchod. Jestli nenaučíš tu potvoru se slušně chovat, tak to asi řeknu mamince. K mamince?